Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u říjnového Goldbreaku. Ano, ještě říjnového, máme 1. listopadu, ale vzhledem jak k naší nemoci, tak aktualizaci webu, která proběhla vlastně včera, se celý break posunul na dnešek, nebo aspoň jeho video losování bylo ještě včera. A dáme si teda na box Extended, už jsme tuto sérii několikrát otvírali, takže asi zhruba víte, co tam může být, 24 balíčku po 8 kartách. A mně se to líbí pro ten Gold Break z toho důvodu, že je tam hodně insertů, jsou tam zajímavé jména na Young Guns jako Jervis, Peterka a podobně. A hlavně by se mělo dostat na co nejvíce týmů. Stejně tak bylo 32 účastníků tohoto breaku, protože Seattle už tam má taky své karty, což vlastně se dostane na více účastníků. A pro ty, co nevědí, co je Gold Break, tak je to pravidelný měsíční Group Break, kdy vybereme jeden box a pro naše Gold uživatele zdarma. Pokud máte Gold účet od 1. dne v měsíci, spadáte do losování, vy si pak otevřete na webu balíček a ten vám řekne, jestli jste získali tým a jaký. Nepočítejte s tím, že budete mít tým pokaždé, je to prostě náhodně vybíráno, je to taková odměna pro naše uživatele, takový dárek, takový zpestření. Takže jdem na to, mrkneme se na Extended. Osobně se tam třeba líbí Black Diamondy, Trilogy, inzerty jsou pěkné. Takže doufám, že to bude na týmy co nejvíce různorodé. To si vyskládám takhle. A podíváme se na to. Box za bokem, balíčky asi tenhle navrch, ať je vidíte. Není tak běžně, kdy vlastně otvírám pro nás, abych to mohl stříhat. Takže budete se tentokrát i koukat na to, jak balíčky rozbaluji. Určitě velká zábava. Jdem na to. Ryan Reeves, Danton Heinen, Andras Johnson a první karta je Jason Sucker pro Pittsburgh, na kanvasce Sutter, Eberle, Howden a Barchi. Řadovky budu procházet, jsou jich mraky, nebo tak budu je procházet rychle, ať ten break odsypá. Arvidsson, Belamer, Kudrow, tak a hezky máme. První Young Guns byla otočená, je to Jegor Sokolov z Ottawy. Takže první Young Guns, Savard, Kaše a Flery. Mně se třeba líbily Extended už i loni. Nevím, jestli ty jména prostě byly slabší, nebo některé ty inzerty byly hezčí než ty letos, ale letos přidali podle mě hodně pěkných inzertů. Tam jsou ty Diamondy, Trilogy, a je to povedená série. Elliot, Clutterbuck, Seth Jones a máme retro a je to Patrick Laine pro Columbus, Hamilton, Thornton, Marchand a Ryan Murray. Yandel, Gostisbehere, Brown, Gudbranson a další canvas, tentokrát pro Carolina Hurricanes a Tony DeAngelo. Úřlivák, KF, McCabe a Foligno. Už se dostal na 4 týmy, samozřejmě řadovky taky k tomu patří. Nosek, Grace, Voráček a tady máme pěkný hit a je to Pink Dazzlers, ta nejzácnější. A na ní je Chris Letang, takže opět Pittsburgh. Gratulace Pittsburghu, Chris Letang na růžové Pink Dazzlers, Geeky, Gordy, Nolan Patrick. Na kus 144 balíčků mi ta růžová. Tak, Kamp, Kunin, Flery a tady máme
Alexander Holtz na SPX Finite. Hodně pěkná trefa. Do 299, to malinko silnější karta. Ty hrany, bohužel, není to tak špatné jak loni, a tady ty silnější karty ještě nejdou. Tage, Thompson, Jujar Kier, Andrew Coriano. Checklist, naštěstí oba za stejný tým, ale to by neměl být problém, když tady doplnit. A Forbot, opět máme Young Guns, opak tentokrát pro Vegas, je to Daniel Miromanov, i na Vegas se dostává, Rowney, Dillon, Joseph Giordano. Zatím to dělíme mezi týmy, kromě Pittsburghu, ten už má dvě karty. Tak, co pak máme tady? Montebow, Butcher, Hunt a další. A tohle je hodně pěkná trefa. Jméno, o kterém jsem mluvil. John Jason Peterka, JJ, na Young Guns. To jsme, myslím, ještě ani neměli. A z našich boxů. Takže hodně pěkná trefa pro Buffalo. Gratulace tomu, kdo má Sabres. Dickinson, Nemeth, Hák a Merrill. Takže už teď můžeme si hodnotit pozitivně ten box. Peterka na Young Guns. To je právě, myslím, ještě síla tady toho produktu, že ty jména tam jsou dobrý. A navíc můžete chytit, já nevím, Sidera, Raimonda a Zigresa na různých insertech. Larson, Wedgwood, Helm, Kulikov, a tady máme druhou retro, tentokrát pro Philadelphia, a to je Ken Atkinson. Lewis, Bučnievič, Andrew Vlad. Blade, Dezingle, Reinhardt a máme Triple Reflection a je to Tanner Janot, Power Forward, nováček Nashville, taky slušné jméno, Matheson, Bouzak, Lauzon a Mitch Marner. Máme Insert Triple Reflections a ještě nás čeká hodně balíčků, jak můžete vidět. Musím se naučit to nedávat mimo tu kameru. Cole, Stefan, Fenenberg, Zach Hyman a máme tentokrát obyčejnou modrou Dazzlers a ta je pro St. Louis Blues a je to Jordan Kyrou. Kyrou, Golikovsky, Tanev a Strowman. Zase, tak. Jason, Ellis, Riley Sheenan, to s těma Young Guns mi to dělají teda. A tady je Paul Cotter, Young Guns pro Vegas, druhá. Evander Kane, Ranta, Sanford a Kyle Makar. Takže jsou všechny ty Young Guns v tomhle boxu otočené. Tohle už jsme měli čtvrtou tady, takže ještě dvě. Dobré jméno už jsme vytáhli, takže to může být jenom lepší. Hinostroza, Paterin, VC, Anderson a může to být lepší, tohle je Young Guns Canvas a je to Nico Doss pro New Jersey Devils, takže to je super box. Nico Doss, moc pěkná karta. Young Guns Canvas, Kerik Dadonov Donato, takže gratulace Devils. No, jsem se bál vzít ty extended, že je to takový teďka hodně, jak je ta pauza mezi těmi sériemi. Hodně otvíraný produkt, ale prostě podle mě je dobrý. Holtby, Ristolainen, Perrault a máme francouzskou variantu pro Arizonu a je to Antro Strowman. Na Arizonu došlo Garland, Middleton, Anderson a Huberdeau. Hugh Sutter, Hill, Hamilton, Nick Holden a pro Winnipeg Jets Kyle Connor na retro, Alexa Gateway, Susi. Ve druhé třetině boxu Appleton, Perry, Schmidt a další Young Guns pro Washington, Axel Johnson, Fialby. Nováček Washingtonu,
Bean, Lamiko, Aula a druhý checklist. Je Islanders, nevím, zde nachází se s takým Parisím. Tak pojďme ještě CC, McGinn, Lafferty, Pisik a Cole Perfetti na Hologear FX. Taky slušný nováček. Pro Winnipeg, Hedman, Rittich pro Nashville a Blunting, které ty řadové karty jsou fajn. Keys, Atkinson, Pitlick, chtěl jsem říct, že bychom měli mít Black Diamond. A je to Jake Gensel, takže třetí karta pro Pittsburgh. To je Single Diamond, jeden čtvereček. Jake Gensel, Fagel, Kemper, Logan Stanley. Boquist, Jan Kruk, McMichael, McCann a Canvas je pro Vancouver. Nevím, jestli ještě něco měl, JT Miller, aspoň Canvaska pro Vancouver. Brassard, Rantanen, Blackwell. Posledních pět balíčků ještě. Jednu Diamond bychom mohli mít. Takovýho nováčka a ještě SPX Retro. Matthews, Ulmark, ano, SPX Retro je. Alex Starkot, další z těch nadějných nováčků v tomhle setu, SPX Retro, Rookie. Alex Starkot pro Los Angeles, Nedeljkovic, Hoffman, Bluger a Kempa. Jarohlák, Dan Eichel, Lindström a máme retro Young Guns. A na tom seta Jervise. Tak pozor, tohle je hodně pěkný box. Teda set Jervis, retro Young Guns. Pro Carolinu, takže i gratulace Caroline. Bear, Dobson, Milanou. A poslední tři balíčky. Myslím, že hodně z vás už může být spokojeno. Vasilevský, Formaton, Kotkanemi a poslední Young Guns, jestli se nepletu. Šestá je Ryan Merkley pro San Jose, takže i na San Jose se dostalo. Peyton Krebs, Grubauer, Thompson, Ritchie. A co nám teda ještě chybí? Diamond a nějaký Zep. Uvidíme. Marshment a vypadá to na Hologear FX zlaté. Russell, Drieger, Dvorák a je to Spencer Knight pro Floridu, takže i Florida má krásnou kartu. Tyhle jsou naživo moc parádní. A tohle je pěkný záběr. A nadějného brankáře, nováčka Floridy. Spencer Knight pro Floridu, Bouchard, Larson, Fleury. A poslední balíček. Již tak velice povedeného boxu, podle mě. Fox, Donskoj a máme tam tu druhou Black Diamond a je to Rookie. A je to Cole Sillinger. Double Diamond, Cole Sillinger pro Columbus Blue Jackets. Další fajn jméno. D'Angelo, Forsling, Eriksson a Goodrow. A já osobně jsem nadšený z boxu, já doufám, že jste nadšení také. A podle mě tam bylo hodně dobrých karet. JJ, Peterka, Young Guns, Nikodos, Young Guns, Canvas, Seth Jervis, Young Guns, Retro. A myslím si, že hodně nadupaný box. Jo, Spencer Knight, Gold, Holo FX, Cole Sillinger. A podle mě paráda. Jo, Alexander Holtz na SPX Finite. Takže doufám, že jste spokojení s výběrem tohoto boxu. A my si dáme soutěž, a sice máme už 1. listopadu, ale tato soutěž se ještě započítává do říjnové soutěže o box Clearcut, takže ještě i tady můžete hlasovat. A budu se vás právě ptát na to, jaké boxy byste zvolili do listopadové soutěže a listopadového goldbreaku.
A můžete soutěžit pod každým videem a za vlastně za každé video, kde odpovíte, dostáváte jeden hlas do závěrečného losování. Tohle spadá ještě do říjnového, kdy soutěžíme o tento box Clearcut. Do 10. listopadu můžete zpětně ještě okomentovat naše videa na YouTube a vlastně získat co nejvíc hlasů. A vlastně v poslední době komentujete hodně, co jsem rád. Právě proto se vás ptám a na ten box do soutěže vybírejte právě kolem těch 2 až 3 tisíc. Ta nabídka není tak rozmanitá a ze starších boxů už moc není a ty clearcut mi přijdou jako ideální cena, takže abych se vůbec nebál vzít clearcuty na soutěž i na listopad. Pokud by se vám to líbilo, přijde mi to jako fajn cena, protože sami si ten box jeden podle mě moc nekoupíte, ne kvůli ceně, ale kvůli tomu, že je tam jedna karta, ale ta šance na nějakou superkartu tam je veliká. A můžete navrhovat i pro God Break, když jsem právě váhal a jestli vzít něco staršího, ale ty starší boxy už nejsou tolik dostupné nebo jsou zbytečně drahé podle mě, že ty karty tam a není tam tolik muziky za tu cenu, vzhledem k té poptávce a ty starší karty, které už nejsou, ty ceny šly nahoru, když to nový produkty jsou dostupné a vidíte, co dokáží extendit za nějaký 2,5 až 3 tisíce, takže v tomhle rozmezí bych vybral box do soutěže a klidně kolem 3 a 3,5 tisíce bych vzal box na Gold Break. Já osobně bych šel znovu do Artifacts 2021-22, které jsou ještě cenově teďka dostupný a je tam možnost chytnout fakt pěkné karty. Takže se zeptám na váš názor a za prvé box na Gold Break na listopad a box do soutěže na našem YouTube. Musíte být samozřejmě odběratelem, takže dejte odběr, to vás nic nestojí a nám to pomůže. A samozřejmě sledujte web, kde se toho bude teďka dít, protože jsme měli tu zdravotní pauzu a teď přišel update, který zrychlil naši práci, takže máme tu spousty karet. Já se teda na vás budu těšit u dalších videí a mějte se krásně. Ahoj.